Vítám vás u dalšího dílu Showroomingu. Dneska tady máme Minxy a budeme se podívat hlavně na televize. Tady vidíte nový ovladače pro novou generaci televizi LG. Oproti té starší generaci, která byla taková hodně softwarová, hodně počítačová, přibyly televizní čudliky. A ty televizní čudlíky zlepšují ovládání, takže prostě LG vyslyšela požadavky svých zákazníků a udělala ovladač víc televizní. Takže tady máme Minxy, nový televize od LG, 4K-čkový, IPSový, vychytaný a jsou hlavně hrozně počítačový, protože jak vidíš, prostě tady mám ovladač jako myšku. Sympatický kurzor. Ano, sympatický kurzor a zkoušíme si, co se s tím dá dělat všechno. A máme tady menu. Doufali jsme tam nechat tu modní přehlídku, já jsem se docela zakoukala. Kliká se na kolečkem, že jo? Klikám kolečkem, tak, výborně, ano, ano. Halo, hraju truny. A tady si můžeme vybrat. Jo, a to je dokonce scrollovací kolečko. Hezky. Takže je tak všechno je o dost rychlejší než na těch starších modelech a myslím si napříč konkurenci asi nejrychlejší software vůbec. Může se psát podle mě i na těch čudlíkách, ne? Jako když se ti to nechce vyklikávat takhle. Čekej, musím vyklepat náš pořád. Jo, a ten software je vážně dobrý, protože já si můžu takhle scrollovat, můžeme si vybírat z jiných videí. To je dobrý, to je praktický. Je to, já mám takový starší aplikaci pro YouTube a to je teda docela šílená. Tam něco vyťukat, najít je problém. U nás taky doma a navíc nám mám pocit, že naši televize se neukazují všechny videa z YouTube, že to prostě selektuje nějak, jak se tomu jako chce, zrovna v ten daný den, podle nálady. Super, lezová. Tak jo, tak si nalezeme na sebe nabídky. Spotify. Vojo. Živé vysílání. Hele, dokonce televize funguje i jako televize. Takže jestli ti líbila tam ta televize, ta velká, na konzolové hry, tak se podívej na tohle. Je to velký a je to zahnutý. Takže to vytváří vlastně takový panorama kolem tebe. Je fakt, že ty zahrnutí jsou mnohem atraktivnější z nějakého důvodu než... Musíš sedět na určitým správném místě, aby to vytvářelo ten efekt, že to vidíš kolem sebe. Musíš být blízko tomu středu. Skoro přijde. Tyhle zahrnutí televize jsou hrozně zajímavý. Nevýhoda je, že musíš umístit správně. A nevýhoda taky je, že jsou pořád ještě docela mast. Jsou hodně mast. Ta televize je zajímavá nejenom tím, že je prohnutá, takže vytváří takový panorama kolem tebe. Ale díky SUHD technologii má i lepší podání barev. Je přirozenější, dokáže zobrazit podstatně víc barev. Dokonce má i procesor, který dokáže vylepšit horší signál, dokáže přičistit, takže to by to mělo vypadat, bylo příští se víc. To mě docela zajímalo, jak by to vypadalo, kdybych tam k tomu zapojil prostě třeba starou VHSku a pustil tam něco VHSkovýho. To mě zajímalo, jak to dopadlo. Něco takového jako určitě mělo natočit. To by bylo zajímavé. Takovej test. Jedna z věcí, která se mi na těchto televizí líbí, je to, že mají box elektronikou daný stranou. A to je u té televize vidíš, že v té televize samotný je jenom panel a kabel, který vede k tomuhletomu, k té krabičce. Ta krabička obsahuje celý mozek, všechny konektory. Takže obrovská výhoda je, že jsou strašně snadno přístupný. Hrozně snadno se k tomu prostě připojují věci. Tohle to je fakt vychytaný. Nemůžeš se stát, že televizi převrhneš nebo něco, když se snažíš něco do ní připojit. No. Když oni budou asi docela těžký. A mně se na tom taky líbí to, že v podstatě je to teoreticky upgradeovatelný. Že v okamžiku, kdy se objeví prostě nějaký nový standard, tak si koupíš novou krabičku. Jinak to má všechno, vidíš to. Připojení pro Ethernet, má to připojení pro hard disk, USB 3 dokonce. Je to hodně flexibilní. Je to hodně flexibilní. A má tady i common interface, takže tam můžeš dát dekoderovou kartu. A dvě USB 2, třeba pro flashku. Je to super. To vypadá úplně jako nový MacBook. Tohle není nový netbook, to je Hewlett Packard Spectre. Je to ultrabook. Má dokonce překlopný display. Vezmeš, úplně překlopíš a dáš to otočit na druhou stranu. Je to hodně hustý, je to dotykový. Je zajímavý, že ta obrazovka, i když vypadá hodně jemně, tak je Full HD. To znamená, není to 3K, je to Full HDčko. Oproti jiným notebookům ty svý třídy je levnější, něco přes 30 stojí. A přitom není špatná. Má to i5, což je dvou jádro, se dalšíma dvěma virtuálními jádrama. Plus to má 8 GB RAM, 256 disk. Je to, blíží se to vlastnost, má tomu Dell XPS, akorát je trochu větší, je překlopnější a vypadá docela pěkně. Myslím, že by se stálo za to na něj podívat blíž. Co na něj říkáš, líbí?
líbí, hlavně se mi líbí, jak to má dlouhý ten touchpad a takový je fakt jako docela příjemný. Já mám většinou u notebooku problém, že když dlouho dělám na touchpadu, tak potom mám prostě takový divný pocit na rukou. Mm-hmm. A tohle ten se zdá, že bude fajn, že se s ním bude dobře pracovat. Tak na to se určitě podíváme detailněji. Tak fajn, to je pro dnešek všechno, loučíme se s váma a u dalšího dílu Soulmingu na shledanou.